starám o pleť, tak se starám i o vlasy. A jednou za čas je potřeba, nebo je trošičku odmeju, protože samozřejmě používám styling. Používám Kevina Murphy Maxi Wash, což je šampon, který vám odstraní zbytky stylingu, některé nečistoty z vody. Takže použiju Maxi Wash, dvakrát umyji. A co se mi osvědčilo, Bleach Blonde Purple Toning Hot Shots. Je to taková gelová fialová maska, která vám krásně rozzáří vlasy, odčistí jednak šedivý, ale jednak i můžete použít na odbarvovaný vlasy i melírovaný. Je to krásně fialový a nádherně to dostane takový perleťový nádech. Tak jdem na to. Máme umyto. Máme tady hot shot. Ukážu vám přesně, jak se to krásně namydlí, to udělá hezkou pěnu. Takže hot shot vypadá takto. Ještě mi z toho kape voda. A krásně se to napění. Dělá to takovou krásnou pěnu a 2 minutky, 3 minutky nechám působit na vyčištění vlasů. Tak pak se zase přihlásím. Spláchnout, nanést kondicionér a zase spláchnout a je hotovo. Hezké ručičky, je to fialkovou, tam dáme ještě. Tak máme umyto. Jmená výživa, Vela System Professional Alpha Energy ke kořínkům na výživu a prokrvení do délek. Oil Milk od Davines, ochrana na objem před foukáním. A na konce kombinuju Davines Heart of Glass Sheer Glaze, což je pro blondýnky, pro šedivý takový fluid rozjasňující a pečující, takový mlíčko, který zkombinuju s Liquid Spell na konce, protože mám kudrnatý a krepatý vlasy, tak abych ty konce hezky uhladila a dobře se mi foukaly a upravovaly. Tak já jdu foukat a pak dát na natáčky. Proč zrovna Lista Ford? A proč hot shot Lista Ford? Protože Lista Ford má pro tady ty blondýnky a pro nás šedivý a blondětý, má kombinaci jak modrošedé, ale má kombinaci krásně tmavě fialových pigmentů. A kombinace nažloutlých vlasů, buď šedivých, nebo blondětých, nebo melírovaných, kombinaci s modrošedou udělá šedozelený nádech, což já nechci. Já chci krásnou perleťovou a to mi dodá právě kombinace vždycky tady té fialové. Proto Lee Stafford. Zatím jsem nenašla značku, která by měla takhle hodně ultrafialový nádech. Vždycky je tam nějaká převaha modré. Samozřejmě Vela Professional má teď
to už jsme taky si ukazovali. Bella Professional má tady tu kombinaci jednak šampónu, jednak kondicionéru a tady ten neoplachovej spray, který je vhodný právě pro ochranu proti UVB, UVA a je taky jemně fialkový, takže ten je výborný, ale nemá žádnou zatím ještě víc pečující styling v té fialové, tak doufám, že se dočkám, nicméně do té doby používám Lisa Ford. Kevin Murphy, myslím si, že má kombinaci fialové, takže ještě Kevin Murphy. A chápete to, že já se jdu umýt hlavu a tady si odřu prostě nechtem kus čela? To nechápete. Tak a takhle to teď budu mít možná půl dne, aby mě hezky vydržely ty vlasy, protože budu foukat takhle dlouhý vlasy a já nemám prostě dvoumetrovou ruku, takže je to náročný. Takhle to aspoň trošku snad bude takový pěkně načechraný, tak ještě se vám určitě ozvu.